Takže vážení, já vás vítám na chvilinku u krátkého videa, nevím jak dlouhé bude, stříhat ho snad nebudu muset. A tady s Kubíkem, s Jakubem, co bylo na streamu, že si jdu dělat krumpáč. Hele, sazenice, mám dvě. Musíme vytvořit, musíme se dostat a vytvořit další věci. To zasadím tady. Dlouho jsem nehrál Minecraft, nevadí. No, zabil nám golema. Vadí, nevadí. Hrajeme Skyblock. Hraju u něj přesněji. Kdo mě nezná, já jsem Maser.cz. Jsem CZ, Maser.cz, to taky, ale Maser. A ovo je slovo, které vám nedává třeba teďka souvislost. To už nevadí, pokud jste neviděli nic ode mě, rozhodně se podívejte, nezapomeňte podpořit a komentovat a co vás třeba napadne. Nebo se podívejte na stream, kniha online. Na streamy. Teď jsem si udělal krumpáč. Já chtěl sekíru. Jo, krumpáč jsem si udělal z toho důvodu, jo. Už vím. Ale to nestačí. Mám jenom dva ingoty. Maxe, šovlo. Dobré. Jakub tady má healovací item. Ty vole, lucky. Wow. Neznám. Portál. Tyvo, já jdu do portálu. A lucky bloky koukám. Oh oh. Ne. Já jsem to zničil. My nemáme cobble generátor teďka kvůli mně. To je čulda. No, tak musím vykopat další. Au. Kravka? Uchovůrka? A dokonce i dům? To je hustý. To je hustý na tři prsty. Já se sem... Jo, a mám taky brnění. To nasadím. Ohnivá protekce, krumpáč. Je tam. Tady je lucky bloku. Zvláštní. Oh, já ho vykopal. To ne, ne. Další krumpáč. Oh, jsem mrtvej. Je. Astrální bob mě zabil. Ale zůstávají mi věci. Což je dobrý. Tady mám jeden neznámý blok, tak ho použiju. Ze skybloku je přízemní blok. Tak. Oh oh! Oh oh! Načarťoval! Oh! OK. Už jsem doma. Jo. Mám nějaký dřevo, aby jsme se dostali k ty lodi. Mám. Tak já se zkusím dostat k lodi. Tři minuty. Pozorňuji, dlouho jsem nehrál. Jo, tam je těch bloků. Pardon. Rozhodně mě to stačit nebude. Takhle, než jsem to pustil, tak jsem si myslel, že to je obyčejný skyblock. A ono opak omylem. Jo. Tak. Jdeš dělat end? Lol. Já jdu kopat teda. Ta kravka v tý zapadla, chudinka. Nemůžu asi zabít, ne? Jak já se dostanu k tomu? Hop, to je. Jo, co tady je? Takovýhle baráček jsem ještě nestavil. Ale už párkrát mě to napadlo.
Přijadu tam, když je tady stůl. Diamantovi nůžky, budu stříhat krávy. Ani náhodou. Mourek. No jo, ale my nemáme stromy. Harry, tady bude veselo. Co jsi tam dostal? Jo, tak ty nestavíš end. No to je dobrý. Hop. A mně došly bloky. Jejk. Kubiku, jak ses tam dostal? Jakube? To je ohromnej strom. Ty, proč to dělám, když jsem měl sekiru? Sekiru za tolar. Čau, kravko. Pomůžem si houbou. Fuj! Nelekej mě. Karamba. Kde jsou ty mochumurkové věci? Kde je mám? Já ji nesebral. LOL. Já vím, že máš enderperlu, já ji nemám. Aha. Ono to nejde. Když nehlásím problém. Shulker box nebo co? Ne. Lapis. Nesmí mi tam, víš na stranu, potřebuji dřevo. Lup. Jestli spadnu zas dolů. Na, to víte, je to bezpečné. I nebezpečné. Hop. Jej, tak, už jsem tady. Nerad to ničím, ale musím to opravit. Zasadíme houby. Jdeš dovnitř? Pojď. Jo, je to hezký. Tak co ještě uvnitř, než to ukončím? 8 minut je pro mě docela dost. Tak. Ohoho. Lol, dobře. Emeraldy. Tohle je na kanóny, ale kanóny tu nejsou. Já nemám čuflík, počkej, ten uděláme. Vracet se teda nebudu. Mám to dát sem. Button. Čup. Okay, běž na stranu. Jaj. A já jsem tu zavřenej. A on taky. A už nemám dřevo. Takže vážení, děkuji moc krát, samozřejmě nezapomeňte sdílet, nezapomeňte lajkovat u tohohle krátkého videa, nebo se podívat na krátké příběhy i další příběhy ze záznamu z Lifeu, kniha online, nebo v popisku můžete najít samozřejmě i odkaz na oficiální knihu, kterou píšu, a zjistit, jak to vůbec s ní doopravdy je, co přibylo, nebo jaký je vývoj, jestli už je v podstatě vydaná, nebo jde do vydání a tak dál, a tak dál. Knihu můžete podpořit tím, že nahodíte nějakou určitou korunu,
A můžete mě najít na Facebooku, na Twitteru, na YouTube, na druhém kanále Maserovo.org, což je ohledně hudby. A to je asi tak všechno. Mějte se. Ahoj.